Kanceláře v administrativní budově HMNC prošly kompletní přestavbu. Na počátku března se do nových prostor v prvním patře vrátili zaměstnanci všech oddělení administrativní divize. Už na podzim minulého roku byla dokončena přeměna prostor v druhém patře stejné budovy. Projektem H-Space vzniká v nošovickém závodu Hyundai pracovní prostředí, které přinese i nové možnosti, jak pracovat. Cílem projektu je úprava kanceláří, zasedacích místností i kuchyněk tak, aby podporovaly flexibilitu, inovace a digitalizaci práce a pracovních postupů, ale také mezitýmovou spolupráci. V duchu projektu H-Space už byla přebudována také část kanceláří v hale finální montáže. Stavební práce tam nadále probíhají v prvním patře a také v lobby administrativní budovy, odkud běžně začínají prohlídky závodu pro veřejnost. Ty jsou kvůli rekonstrukci dočasně pozastaveny. Už dříve se přeměny doškaly také odpočinkové zóny ve výrobních halách.